Vítáme vás u další epizody Hypecast Podcast. Já jsem Martin. Steak. Pokud nás ještě nesledujete na našem YouTube, tak nám nezapomeňte dát odběr, ale samozřejmě na našem Instagramu, TikToku a všech našich streamovacích platformách. Zároveň se určitě podívejte i na naše Hero Hero, protože tam se všema hostama dáváme bonus, zároveň tam všechny epizody vycházejí o několik dní dřív a navíc tam ještě dáváme fotky hostů, který k nám přijdou, aby vy jste se jich mohli ptát. A to skrze nás. Přesně tak. A nezapomeňte se kouknout na náš merch hype.cz, kde najdete naše trička, kšiltovky a hrníčky. Vy jste vtipný, že ani jeden nemáme tričko, který se tam prodává. Že ty máš jako svoje já mám, Hypecast, já mám to nový, a já mám můj merch. Ale mám čepice aspoň. A tak takže... to se snad druhá epizoda. Hrníček, no. Hele, Kubi, dneska máme epizodu, všichni víte, jakou máme epizodu podle názvu. Oba dva jsme podle mě generačně vyrůstali na stojáka. Aha, určitě, já si to pamatuju. Já přemýšlím, když jsem se k tomu jako poprvé dostal, že mě to musel ukázat nějaký kamarád. Že to se ještě pamatuju, jak, že jo, tak teďka právě předtím, než jsme začali natáčet, tak náš dnešní host nám řekl, že budou slavit 20 let. Takže vlastně to muselo podle mě být ještě klidně 4:3 jako na YouTube. Já si to pamatuju. Tam už je, jako 20 let ne, ale že na YouTube už to je jako dlouho. Jo, já si to pamatuju, protože jsme měli HBO. Mm-hmm. A ono to bylo na HBO, že? Bývalo. Jo. Já si to pamatuju na HBO a s taťkou jsem se na to párkrát díval. A já si pamatuju, to jsou ty upřímný vtipy a upřímný smích, který vždycky jsou toho měl. V dnešní době to až tak není, podle mě. Za mě. Taková ta stará dobrá stand-up komedie jako bývala předtím. To asi záleží, na co koukáš. Jako mě se líbí i dneska, jako některý i jiný, jako noví stand-upisti. To nebo jo. Jako komici, který podle mě, oni asi fungují dlouho, jo, ale prostě na obrazovce se je registroval jako nedávno, tak jsou taky skvělí. A koho jsi sledoval nejvíc? Jako kdysi? Aha. Dej mám jako podkuřovat, jo. Koho jsem já nejvíc sledoval? Ne, upřímně, to není o tom. Na stojáka tolik lidí nebylo, že jo? Tam vlastně, tam byl Miloš tak Knor. Tomáš Matonoha. Aha. To všechno, ne? Tam už nikdo další nebyl. Karel Hinek. Pavlásek tam nebyl, nebo? Pavlásek tam byl a Pastrková taky. Jo. Od začátku tam úplně? Jo, tam jich bylo spoustu. Já si myslím, že ta první generace komiků, ale já bych se do toho moc nezabředával. Ještě se nám bude smádit, on sám smět tam. Můžeme se zeptat jako na to dnešní hosta, protože dámy a pánové, dneska přijde jeden z nejznámějších českých komiků, člověk, který od začátku na stojáka je v komedy klubu, vystupuje vlastně s na stojákem i po celé republice, takže nám dovolte pozvat Karla Hinka. Tak ahoj Karle. Čau. Ahoj Karle, ty borče. Jsem úplně první na světě, který tě takhle oslovil určitě. Znalost na stojáka mě opravdu dostala. No, ty jsi říkal, prej vystupuješ po celém světě, kromě České republiky byl jsi ještě někde. Byl na stojákem. No. Mm-hmm. Na Slovensku. Fakt jmenovat? Jo, ono je víc zemí, než jako... Jste fakt vtipný. Slovensko, Holandsko, Anglie, Amerika... Jako fakt? Austrálie. Stačí, nebo mám pokračovat? Čumíte, co? No to čumíme. No to čumíme. Ty Holanděni se mě dívají. Jakým jazykem kurva mluví? Ne, vystupujeme tam pro Čeky. No jasně, to je jasný. Do Holandska, do Amsteru jdeme zrovna teď v září 10. 9. 9. Takže spousta Čechů tam na nás jezdí, protože se to prostě udělá jako víkend, takže jako tam fakt jako jezdí na nás Češi jako od republiky. Tak to se nás překvapilo, to jsme nevěděli. My jakože, my si děláme rešerši, ale zase úplně jakýhle detaily si ne vždycky... V Americe 4x. Ale kde všude? Chicago, Washington, New York, Tampa Bay a... To jsou 4. To jsou 4. To je všechno. Pohodička. Ale a jak to na stojáka vlastně vzniklo úplně, jako od začátku ten původní nápad? To jste založili vy, anebo vás někdo oslovil, že to tady v Česku jdou dělat? To přišel můj táta, že to vlastně viděl. Jsme měli satelit, takže to viděl jako v zahraničí. Mm-hmm. A jestli bychom to nechtěli tady rozjet, tak jsme řekli HBO, jestli by neměli zájem, a řekli, že jak jsme to rozjeli. To bylo takhle jednoduchý. Super blbý, jestli tomu věříte. Jako jo, ale vy jsme důvěřiví lidi. Dobrý, no. Já jsem si říkal, ten táta mi tam úplně neseděl, ale ten táta to byla jediná pravda. Ne, ty tak ty jsi to řekl tak přesvědčivě. Jo, ty snad brděl prostě prděl celou dobu tady. Tak kdo jiný než komik, jako? Ne, to je tak stand-up je historicky Anglie, Amerika, Amerika, Anglie, nevím. A HBO to tady prostě rozdělo, že v těch prvních dílech byli relativně známí lidi, aby se na to začalo někdo koukat. Mm-hmm.
nevím, byli vlastně jako, že čtvrtníček byl nějak v tom prvním díle, že jo, a to na to bez toho. No ale jinak úplně ty první lidi, jako když jste tady řešili, tak samozřejmě Petr Vidra, Pavlásek, Pazderkova, Miloš Knorik, když ten se pak trhnul, Danček, že jo. Jo. To je pravda, Danček, že jo. Co software. Takže jakoby nás takových těch stálejch stoláků je kolem 15 až 20. Já myslím, že jsem právě bavil, já jsem Kubovi říkal, že si pamatuju, že podle mě to může být právě, že Nastáka byl převzadaný z Ameriky, když vlastně to dělal Chris Rock a tihleti měli tu vlastní show, co to dělali v Americe. Nevím, já se nedívám na stand-up, abych náhodou nekopíroval, takže já znám... Jasný. Máš to takhle, jo? Mm-hmm. A hlavně jako proč se dívat na něco horšího, než dělám já. Už jedeš tu svoji pozu toho borce. Nemám čas na to se dívat na nějaký americký stand-up. Hele, že jsem měl čas do Pardubice. Hele, jak to máte vy s tím Nasták a tím, že vlastně jste to koupili vy, že jo? Tak, ale... To, no, ano. Ale pat, vlastně furt vystupujete i na Comedy Central, jak to tam máte nějak daný? Já vždycky říkám, že vlastně ten Comedy Club je něco jako autosalon, kde jsou různý značky. Mhm. Jo, že na stojáka jsou prostě čistě lidi z na stojáka, ten aha. Comedy Club, tam máš různý stand-upy frakce. Něco jako když Tereza uváděla ESO, tak tam byly různý kapely, jasný. Tak tady jsou zase různý lidi z různých stand-upových frakcí. Na stojáka a další a další a další. Méně známý. Neznámý. Třeba i takhle by se to dalo dát. A vy teďka v současné chvíli, protože my jsme byli na Sázá Festu, tak jsme věděli, že tam i jezdíte, takže takhle i objíždíte jako republiku s tím na stojáka, že to není jenom to, co vlastně lidi vidí v televizi nebo na YouTube. No jasně, to, co dáváme na YouTube, co se vlastně točíme sami, tak to se vždycky točí jednou za dva roky. Příští rok zase budeme točit, protože budeme slavit právě těch 20 let. No nemusíš to křičet, ale je to tak, 20 let na stojáka. To mě vždycky, když někdo řekne, že jsem na tobě vyrůstal, tak mám jako pocit, že už jsem mrtvej, ty vole. Takže, jako vždycky, takže jako je to hezký, ale je to mrtvý. Takže, tak to neříkej už. My vůbec nevím, kdo jsi, tak... jsme na tobě nevyrůstali. Karolínek mácha, jednoduchý. Jo, jo, přesně tak. Takže to, takže vlastně nevím, na co ses mě ptal. Řešili jsme to cestování na stojáka. Jo, takhle to, no. Takže vlastně si to natáčí. A jinak jezdíme celý rok vlastně po vystoupeních, po republice máme pravidelné kluby, plus v městech některé ty divadla, nebo, ale jsme hlavně klubová záležitost. Hele, a bylo plus to venkovky. Jo. A bylo to komplikované, jak jste vlastně odkupovali tu licenci, nebo dělali nějaký problémy, to HBO třeba? Vůči tomu, jak jste brali zrovna toho Nastojáka? Když to vystřinete, tak vlastně vím, že Lukáš Pavlásek se musel vyspat s ředitelkou. A Danček s ředitelem Danček, ale to bylo v pohodě, já to točil. A pak jsme vlastně řekli, že chcem značku zadarmo. A když viděli to video, tak řekli, že nám to dají. No. Ne, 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 měli jsme tam nějak jako dobrý vztahy. Jo. Takže to bylo jenom vykouření, pak jsme dostali značku. To prdele. No, to ne, to jsme nedovolili nikomu, takže tam už to neproběhlo. To by museli ještě... No. Iž záleží komu, že jo. No, takže vlastně tu značku nejvíc jsme si ji pronajímali, že jsme jim jako vyplatili nějak za vystoupení nějaký jako lové, jak se říká. A pak jsme... Jak říkám, jsme to odkoupili. Různými způsoby. Výměný obchod. No. A jak si vlastně píšeš ty svoje stand-upy? Jsou to jako smyšlené věci, nebo se to v tom, nebo se v tom odráží i nějaká realita? Co se ti třeba tobě osobně stalo? Jak řekl jednou jeden fakt jako chytrý člověk, já, tak stand-up je vlastně vtipné opovídání o věcech kolem nás. Takže je to takový, že něco zažiješ, něco si k tomu přivymyslíš, nebo vezmeš něco, co se jakoby, jako, nevím, Pardubice, Hradec, jo, prostě stačí to říct a nemusíš dodávat víc, víš, takže jako použiješ nějaký takovýhle věci, přirovnání cokoliv v tom stand-upu, lidi se v tom najdou, zasmějou se a pak přijdou, řeknou, že jsem byl nejlepší. Takže vlastně...
Takže vlastně ty si některé ty své postavy, které máš, takže napasovával se to na některé lidi, jak máš třeba to Pražáka. Jakože nebo to bereš čistě jako... Tak stand-up by neměl být o postavách, tam jako ten borec, jasně to byly ty začátky, než jsem zjistil, že to je vtipný povídání. Tak, ale jinak je to, jasně tak ten Pražák, když to vezmeš, tak ano, když se na to koukneš, tak jsou to takové věci, stereotypy. Stereotypy, ale řekneš, dejme tomu jinak, použiješ jinak, nebo je vložíš do příběhu, kde ty lidi mají pocit, že je fakt reálný a... smějou se, nebo se v tom najdou, že jo? Jasný. S tím se pobaví. Můj jeden z nejoblíbenějších... A ty prosím no. tě nečumu. Můj jeden z těch nejoblíbenějších stand-upů. Hláška Dana Čecha, jí mám hrozně. Jo? No. Já jsem úplně rozbitý z toho dneska, jako... To bude upřímně náročné natáčení, já budu mít problém se nesmát. Tak já myslím, že už natáčíme. Ne, to byla zkouška. Má zkouška. Ne, jako bude těžký se nesmát, no, celou dobu. Jo, bude to v pohodě, věřím, že to zvládneme nějakým způsobem. Ne, jsem chtěl říct, že právě můj nejoblíbenější stand-up od tebe, nebo jeden z těch nejoblíbenějších je, jak jsi žehlil. Tak tady by mě třeba právě zajímalo, jestli to je jako realita, nebo je to... Jo, částečně postavím na realitě, no. A samozřejmě, když jsem dneska ten stand-up se na něj díval, udělal bych ho už úplně jinak, to je prostě... Jo, zvěnil bys ho. Není vtipnej, jako... No víš, je to... Už jsme přece jenom za ty roky trošku dál, tak asi už by toho člověk... Hlavně by to byl stand-up o tom, jak nežehlim. Protože to zbytečný. Taky to nikdo nepozná. No, z díro v tričku. Je to z díro, no, ale tak... Nemusíš než... na ní upozorňovat, Martine. Ale musíš, že? A upřímně, dají se stand-upy natrénovat? Nebo musíš na to mít nějaký ten talent? Nebo dá se to natrénovat? Podle mě to úplně nenatrénuješ, asi to musíš mít trošku v sobě. Asi, když by si sem posadil nějaký jeli, to tak taky nedá třeba úplně vaší práci. Ne, víš co, jako je to... Jo. Musíš trošku ten humor v sobě asi mít. Protože vlastně něco vymýšlíš a musíš být trošku nafoukaný narcista, protože si musíš vymyslet for a sám se mu zasmát a ještě být přesvědčený, že byl vtipný. A pak s ním vlízve, takže jako, musíš být trošku jako namyšlený. No. Teď jsem chtěl říct takovou tu věc, jako že já točím vlastně na YouTube vtipy, kde se směju, ale... Sám se směju. Ale oni nejsou vtipný. A, dobře, no. Ne, ale právě se tady... Ale jsi namyšlený, to stačí. Ne, ale měli jsme tady Tomáše Magnuska a on právě říkal, že ty... Dobrý tohle, co to je? No jenom, že tam moc cukru, víš. Jo, promiň. Pohodě, my se budeme stěhovat. Pohodě, ještě se stěhujeme, jako to je... To je od maminky mojí, to je plněný Karla Krémem, což je něco jako Nutella. Čím krémem? Karla Krém. To je taková značka čokolád česká. Jo, vím. No. Kradla krém, podmítali. No, tak když mamka pod roučkou tmy s tou nutelou skovanou pod tričkem opouštěla Albert, tak z toho pak udělala tyhle ty krásný rohlíčky. Tak příště štru, ten mám radši. Dobře, tak jo. Tak příště ti mamka připraví. Mami, slyšíš toho, máš připravit panu Hinkovi štrůdl. Jo. Jo, teď je zklamaný z toho. A mami, nečum. Já úplně nevím, kde jsem skončil, kámo. Jo, s ty vtipy s tím Magnuskem, tak on právě říkal, že je docela jako kumšt pak počítat s tím, že se budou smát i ostatní lidi kromě tebe, když se snažíš zandat nějaký vtip a směješ se mu. Jasně, to jsi říkal. Je to dobrý. Máme, je to dobrý. To jsem rád, já ti to přišoupnu. No. Dej si. Jen si dej. To nebyl úplně dobrý nápad, teď si uvědomu, když točíš podcast a dáš sem jídlo. Protože pak ty hosti jako moc nedokážou mluvit. Ale všimáš si, že Karel je první host, který je reálně nepřetržitě jí? Já už jsem přestal už. To jsem si uvědomil teď, že by to mohlo být slyšet. V tom mikrofonu, takže polknu, mami, a můžeme jet. Dobře. Dá se stand-upama jako v dnešní době uživit? Baví tato otázka. Případně co všechno jako děláš, třeba ty osobně? Dalo se tím relativně uživit před tím covidem, jako po covidu je to samozřejmě těžší. Lidi mají pocit, že nemají peníze, tak nechoděj. Choděj míň? Je to takový, jako jo, choděj. Musím zaťukat. Choděj, ale dřív jsme měli prodáno okamžitě, teď máme třeba prodáno za 2 dny až. Jo, takže je to taky... Tak v pohodě. Jo, takže dá se tím, ale není to jako o tom, že rozhazuješ miliony. Je to o tom, že si vyděláš na to živobytí a děvky a podobně. No. A klasika. Klasika, to znáte. Normálka. Ano, to je Kolín, to je Praha, to je jasný. No, tam je to, tam to všechno jede, že jo? Přesně tak. Takže cukr tady není cizí. Není, no. Po 10. Jsou dobrý ty rohlíčky. Ale začínám se rozdílet. Ne, takže jako, no je to, dá, ale není to jako úplně jako, že doma sedíš a wow, co dneska s těma tisícema budu dělat.
Třeba jde za manželce. Jasně, no. Takže jedna část platu je vlastně z těchto živých vystoupení, co jezdíte. Pak teda jsem tě viděl i několikrát v tom komedy klubu, takže tam taky to, jako to jsou jednorázovky, to se natáčí jednou za půl roku, jednou dvakrát natočíš, to není jako... A je to na celý rok tam jako přesně. Fakt jo, no. To toho natočí tolik. Jo, no tam se vždycky točí třeba 4 víkendy, tak ty jsi třeba ve dvou, nebo to je neděle vždycky a v neděli se natáčí 2 díly, jo. Jasný. Se vlastně natočí, pak se to vysílá týdně, tak oni natočí za ten měsíc nebo za 2 měsíce se natočí na půl roku. Aha. Tak to mají dobře udělaný. To trvá celý den, nebo? Ne, to máš večer, to je 10 stand-up komiků vystoupí, díl máš ze 4 lidí, tak máš za večer vlastně natočený 2,5 epizody. Díle, no. Aha, tak to je dobrý. Tak to je fajn. No a ještě, kdybych se vrátil třeba k těm tvým stand-upům, tak jak dlouho tě třeba trvá jako napsat? Když vezmeš celý ten proces, nebo v průměru, když máš ty zkušenosti? Za prvý, někdy tě napraví nějaký věci, neví co s nima, tak je ukládáš, nebo zapíšeš a pak třeba spojíš. A někdy třeba, když jsem byl na vyšetření zadku, hoši, to vás taky cítí, až budete před smrtí jako já, budete chodit k doktorovi, on se vám bude dívat do zadečku. Bude se vám tam prohlížet, koukat, jaj, pane Hinek, jo, máte hezky, co s tím budeme dělat. Tak potom jsem měl hotový stand-up v té čekárně, než jsem tam šel. Fakt? Ty kráso, to bylo tak nepříjemný a to, co jsem tam slyšel za ty zvuky, a nebyla to sestřička, ale dělali to taky, ty kráso. Takže tam byl, to byl můj nejrychlejší napsaný stand-up. No. A můžeš nám říct? Ty jo, by se posral smíchy, když bys to slyšel. Ne, to je na internetu. Pej, prosím. Ty myslím na internetu. Jo? Hlavně pak, co už je na webu, tak já si úplně nevystupu, protože zase naživo chci, aby se lidi pobavili nad novýma kouskama. Takže já si to už ani nepamatuju. Vymyslel, jako kdybych si ho poslech, tak ti to tam naskočí. Jo? To je jako ze školy ti naskočí nějaká blbost. Ale hoši, víte, co mě zůstalo ze školy v hlavě? Ne, k tomu se dostaneme, nepovídejte, co tam máš. Tak já tady mám další otázku, co ti zůstalo ze školy v hlavě. Ne, já mám, o tom asi chci udělat stand-up, to jsi někdy dělal v televizi, že mluvili o tom, že čím je člověk starší, tím jako ten mozek uchovává jako jenom ty nejdůležitější okamžiky. A když jsem pak nad tím přemýšlel, tak jsem zjistil, že se v hlavě ukládá jenom kraviny. A jsem třeba od druhé třídy, my jsme hoši byli ve druhé třídě na škole v přírodě a večer byla Dýza, tancovačka, taniny s holkama. A měli jsme si připravit nějakou soutěž. A já jsem se naučil nějaký 4 brutálně dlouhý jména. Nějaký král Nepálu, myslím, že brazilský fotbalista, ještě pak král Oman, ještě něco. Ve druhé třídě. Maharaj Dira Brendaber Bakram Shahdev Sokrates Brazilero Champiano de Souza de Vera de Oliveira El Hajj Omar Albert Berna Bongo Emir Isabel Suman Khalifa. Já si to pamatuju, vole, od druhý třídy. No, vůbec nevím, co s tím. Možná si to dám jako pak na náhrovní kámen. Tady leží člověk, který si pamatuje Maharaj Dira Brendaber Bakram. Tak třeba budeš mít jednou další dítě a pojmenuješ ho takhle. Tak to zapomeň, kámo. Nikdy? Už nemám věk na to. Ale jo. Kámo, ještě, hele, 15 let tady ještě budeš aspoň. Kámo, on už je líný, on už jenom stojí, on už nestříká. takže tak, jo. Hele, a stalo se ti někdy při vystupování, že by publikum vůbec nereagoval na tvý vtipy? A jak se takováhle situace dá vůbec zachránit? Nijak. Jo, to bylo hlavně začátky, že jo, když nás vůbec nikdo nezná, pak jsme byli ukradený. Takže s Danem Čechem jsme někde byli a Dan jako začal mluvit a ženská úplně vždy s tou, sás můžete být chvilku stichá, teď tady něco říká pan starosta. Jo, nebo no, než se nám došlo, že prostě nemůžou si nás objednat na jídlo, že jo, protože otevřeli raut, lidi se šli na jídlo, aby tam mluvili k nikomu, jo. Takže byly takový brutální začátky. Olomouci po nás házeli kameny, no. Takže... On je z Olomouce. No, ty jo. On tam byl určitě. Začátky, že jo, jsme nevěděli, jak se nás pozvali na půlnoc na Beer Fest, půlnoční překvapení, no, tak vůbec, jo. Já tam s tričkem I love Prague, Pražák na vesnici, hej. Čo, pražská, už to házeli šutry, ani než jsem něco řekl, tak viděli tričko, to jak vole, před bejkem, když rozjedeš červenou, tyvo, tak jako jsem mluvil, to tam kolem jako začalo jít, a říkám, au, mají mě rádi. Tyvo. No a my jsme se o tom bavili teda ještě předtím, než jsme začali natáčet, ale co děláte, když máte ty živý vystoupení a jsou tam třeba děti, protože některé ty stand-upy asi nejsou úplně vhodný jako pro malé děti. No nic, některý? Říkáme jim, ať jdou většinou do hajzlu, říkám jim to slušně, takže třeba říkám, ať jdou do prdele. Ne, já mám vždycky říkám, vždycky se ptám toho dítěte, kolik mu je, a on říká, 11, řeknu, tak až domluvíme, bude ti 18, no. A pak vždycky maminka, a on se nebojí, on to zná, říkám, jako zná,
a oni je zvednou děti a jdou do prdele a máš klid a už tam nejsou. No. Taky ne, se tak, to tak dá udělat. To je, kdyby si šel na metalovou kapelu a řekl jim, prosím vás, ty bubny a ta kytara, tu vypněte, ta se nám tam nelíbí. No, tak jako, nemůžeš zase jako, to není o tom, že ten humor je jako vulgární nebo jakoby postavený na vulgaritách, ale je to prostě klubový humor, mluvíš o věcech, kterým fakt jako desetiletý děti neučíš, tak sorry, no, tak jako nemají tam prostě co dělat, no. Ale zase, když přijdu a zaplatí, tak sorry, nevadíte nám. Vstup do šestil zdarma. Takže tak, no, takže samozřejmě upravíme to, nebo když se nás objednávají slavnosti, nebo kde se ty děti, jo, tak dáváme stand-upy, kde to nevadí. 15 plus. Ano, 15 minus. Jo, prostě kde máš samozřejmě témata, kde nejedeš. Nejde o ty zprostý slova, jde o tom, že nemluvíš o nějakých věcech, které se nehodí říkat před dětmi. Tak taky stand-upy máme taky, nebo tam posíláme Ríšu, Nedvěda, Trapno Magika, že jo. Ten tam s váma taky je. Taky, no, samozřejmě, v tom taky jede. Ten tam taky jede, v té sektě na stojáka. No. V tom případě máte nějaký ty family-friendly stand-upy, ale co ty máš radši osobně? Když se to líbí lidem, ten stand-up. Já nějak to nestavím, myslím si, že nikdo to vyloženě nestaví na vulgaritách, to spíš slovenský stand-up je třeba hodně ostrej. Ale jako v těch Čechách, že tam někdy zazní ostřejší slovo, tak většinou protože tam patří do té věty, že to sami tak v životě používáme. Ale není to na tom, že prostě když je ten stand-up dobrý, když to lidi baví, tak mě jedno, jestli je můj nebo někoho z nastojáka důležitýho, že to lidi baví. No. A kolik jich máte, nebo kolik ty jich vymyslíš třeba ročně? Nebo když jezdíš na ty různé akce, tak používáš ty stejný stand-upy? Píšeme si samozřejmě, kde co hrajeme, takže vždycky lidi upozorňuju, choďte na stejné místo. Ať vidíte po každý něco jiného, oni na to kašlou, jezdí za náma, tak to pak vidí furt dokola. Jo, tak prostě nevím, jestli stand-up za týden, abych no každý den měl něco jiného. To nejde. Právě, no. Napíšeš pár stand-upů a prostě jedu tam, když tam přijedu znova, kouknu, co jsem tam dával a dám prostě něco jiného, aby ty lidi, co přišli znova, prostě neviděli to samý. Jo, ale samozřejmě pak, když seš někam na festiáku, kde se ti srdce a republika, tak buď tam třeba šoupnu fakt jako něco totál novýho, abych měl toho, anebo prostě dám něco, co, a počítám s tím, že někdo to slyšel, někdo ne, ale zase děláme 15-minutový stand-upy, tak to si stejně nezapamatuješ. Ale já teď zrovna možná, jak jsi mluvil o té kolonoskopii a o tom doktorovi, nebo o té prohlídce zadku. Tak jsi vzpomněl na svoji, víš? Ne, tak jsem si právě vzpomněl na to, že... A to byla nějaká party při svíčkách. Skoro. Horkej voz, kvít, trhání, ochlupení u zadečku. Jo, no, povídej. On mě říkal, že prohlídne ruku a pak držel obě ramena, tak já nevím, co tam dělá. To tak hnusný starý fóry, úplně nechápu, že taháš, ale dobrý, no, tak třeba se někdo zase povídej. Jo, tak já nejsem komik, viď. My jezdíme na Sázavo Fest už jako roky a vím, že tam vystupujete každý rok. Aha. Tak právě si říkám, že možná jsem toto slyšel, no. Možná jo. To vůbec nebyla sice otázka, ale okay. Můžete jít svoje občas. My všichni tři si tady asi jedeme svoje dneska. To jo. Co jsi dělal během lockdownu, když vlastně to bylo zavřený? Nic, všechno? Ty kráso. Koukal jsem, jak účet, to bylo jak když klesá letadlo, víš, vidíš tam to počítadlo, jak se blížíš k zemi. K té nule. No. Pak jsem ještě na chvilku. Konto korenta. No, nemám rád dlhy, takže těm se vyhejbám. No nic, no, normálně jsem byl doma, pak nás vždycky otevřeli na měsíc, tak jsme domluvili vystoupení, jak to zavřeli, tak jsme se zrušili všechny. No a pak jsem šel makat rukama do fabriky. Šel zmakat? Mám o tom i stand-up na internetu, už se mají dát na YouTube. My jsme viděli, no, to jsme se koukali. Práce ve fabrice, no tak to bylo čistý reál z předloňský vlastně. Loni už jsem makalo, že jo, tak předloni. Předloni, no. Tak předloni jsem si takhle máknul ručně, no. A jak dlouho tam byl? Se 4 měsíce. Pak se jim uzdravili lidi, takže už mě nepotřebovali. No. A dělal jsem 100%, ne? Podle toho stand-upu. Hej, kámo, ty kráso. To byl ale jako mazec. Vždycky Dan Čech se mě chechtal, že jako se mu poslal ve 4 ráno, jak stává. No, mě poslal kde ve 4 ráno spát. Jo. To bylo vtipný. A nevím, jako, že já jsem fakt stál u mašin. Na konci tam prostě to bereš. V tom stand-upu mluvím o tom, jak jsem stál na začátku, tam jsem se dostal až časem, ale když jsem stál na konci a fakt jako mašina vyplvila krabice, asi jim vzal, dal si mi vedle a tohle tam dal celý den. A nějak mě opravdu, jak jsem tam byl první den úplně natěšený, wow, to je bomba. Tak moje mašinu zrovna opravovali a vedle ženská tam kmitala sama, tak jsem šel k ní, říkám, já vám pomůžu. Úplně na mě koukal jak na deble, jak pomůže, ty nemusíš dělat nic a mně to nedošlo, hej, a za týden už
Bába makala sama. Vůbec nechce se ti makat nic, úplně utáhne jak svině. No. Stereotypní. No, asi no. Ale tak neuděláš nic, no. Jak to dopadlo s Dášou? V tom stand-upu sněl Dášu. Bičovala tě? To jsi vymyslel, asi to jméno předpokládám, ne? Právě, že ne, kámo. Počkej, cože? No, Dáša s bičem? Dáša je real. S bičem si mi nezažil, ale jinak Dáša je real. No. No, kontaktovala tě nějak, že to viděla? Ne, já jsem jí to říkal, já jsem na to upozornil, že to tam mám a že to mám v dobrým. A jelikož mě nenapsala, tak to znamená, že buď mě vyškrtá ze svého života, a nebo jí to nevadí. Vlastně tam byla ta hláška, že vlastně Dášu všichni chtěli a teď už nechce nikdo. Jo, pojďme to zopakovat, teď má Dáša radost. Ne, tak to jsou takový ty fóry, kdy nejsou postaví na skutečnosti, ale jako víš, že pobaví, že jo, Dáša je furt hezká, pěkná ženská, 80 letá. A... Když on chodil na základku, tak to byla jich třídní 50 letá. Ne, byla to její maminka, ty 50 letý třídní. A tak, jak se říká, na starém kole se naučíš nejlíp jezdit, že jo? Tak to musíš nám povyprávět něco, povídej. No, jo, to jsem povídej! Nečítal, to já nevím, jako, že bychom se měl tady řekli. Měl jsi starší? Jo, měl. O kolik? Mně bylo 20 a jí bylo 32. A potkali jsme se... Tipně, jak ty říkáš, že jsi starší a já tím pádem měl mladší. A furt se bavíme o stejném věku. Ty holky, myslím. Jo. Ne, ale že tak to je 12 rozdíl, že jo, do plusu. A když ti je 20, tak to je jako docela skok. To je polovina života. Udělal jsi pohodlíčko. O to jsou tyhle gauče. No a to, že jsme byli na nějaký party. A teď já jsem pil. Ona taky. A pak řídila domů, tak jsem z toho byl tak... A to je zrovna, jak mám teďka studio, tak to je nějaký vedlejší barák, jsem zjistil. Ne. Jo, a ona právě se, to jsem byl svobodný, a ona se chtěla pomstit svýmu manželovi. Jak se jmenovala? Ty vole, Daniela možná. A příjmením. To nevím. To škoda. Já jsem ji pak už nikdy neviděl, víš. Ale jestli třeba nějaký chlap v Pardubicích, který ví, že bydlel v Pernerově ulici a jeho manželka byla Daniela, tak tenhle ten borec tí šukal. No, pojďme si to říct upřímně. A jestli už jste se dali dokupy a zapomněli na to, tak jsme právě vytáhli kostlivce ze skříně. Já jsem právě... A mami, ty se to je tvoje máma, nebo... To je moje máma. To... Mami, víš, komu ty děláš tady ty kraje? Ty kráso, tvůj syn byl divoch. Ty jsi myslela, že někde sportuje? Mám telefon, co mluvám. Krásný vyzvání, nikámo. No, takže ty jsi byl takový lekanec. Mamka dělala štrudl a ty si řádil s 35 dančou v Pernerovce. No, já jsem moc neřádil, protože já jsem byl gauči. Já jsem byl moc opilý, takže mi to nešlo. Videa. What the fuck? Ono to nešlo. Ve 20 ty jsi byl opilý a to nešlo. Nešlo to. Kámo. Děláš si prdel. A tak jako co ty vole, když to vypiješ tolik? Takhle, řekněme si to takhle. Danča nebyla úplně krásná, jo? Měla 113, pase. To úplně ne, ale smrdila. Ale, když jsem ji viděl ráno, tak jsem byl opilej. Ale ona měla 6letou dceru, tak jsem doufal, že tam nebude. Nebyla. A ona se pomstila manželi, protože on jí řekl, že je gay a opustil jí kvůli tomu. Ty kráso, a to by se kvůli Danče nepostal, manželi opustil kvůli tomu, že je gay. Já myslím, že problém bude v Danče. Ty vole. No, tady máte v Pardubicích kousky, koukám. Nejhorší je, že já nevím, jestli jsem si tyto jméno vymyslel, nebo fakt se jmenovala Danča. Hele, nevadí. Pokud tady nějaká byla, tak má prostě průser, ať to byla ona nebo nebyla. Bože, jako no a když máš nějaký ten stand-up a děláš si tam srandu třeba i z těch lidí, co jsou v publiku, už se ti někdy stalo, že to někdo třeba neskous a vystartoval po tobě? Ne, spíš jednou se mě stalo na Ference, jsem vybouch já. Že jako jsme přijmuli, to je to, že pak už se to přestává dělat, jako přijmeš firmku kvůli penězům a přijmeš ji v 11 v noci a víš, že to bude průser, ty lidi budou na sračky, to nefunguje, prostě ten stand-up, to prostě odmítám a radši odmítnout, než tam ze sebe dělat blbce. Ale jsme to nějak přijmuli, no, lidi namrmlaný jako prase a tam zrovna kluk, vole, jsi úplně můj nejvíc, vole, tě žeru, fakt tě mám rád, říkám, je, vole, tak tebe úplně vidím. Sedl do první řady a jsem začal mluvit o 10 vteřinách, nuda, nuda, tak jsem začal mluvit, ve mě bouchli slze, jdi do p***e, ty možralý hovado, seřval jsem mu tam, no a zaplatili. No ne, no to jsem si vybouchnul, jsem jako vybouchnul, jsme asi začátky, takže to no. Takže na co jsi se ptal?
jestli právě někdo v publiku vybouch na vás. Nebo a to bylo takové firmka, jinak jako na těch klubech. Dostaneš se někdy do konfliktu prostě fakt s ožralým debilem, který prostě už jen fakt na marmelané, prostě na tyhle lidi to nefunguje. Ty ti dokážou to mluvené slovo jako rozšvihat, ale jinak asi ne, jinak ne. Takže se soustředíte spíš na lidi, kteří nejsou úplně tak opilí, nebo spíš v době, kdy to ještě by neměli být. Má cenu do toho za toho odvožrali, to je peklo pro stand-up komika, stejně jako děti. No. A vy nepijete jako předtím? Na kuráž nebo něco? Jsem dělal jeden čas, než jsem zjistil, že to je zbytečný, že to nepotřebuji, že vlastně se spíš ze mě stává alkoholik. A nepijeme. Někdy se napije Dančech, Andrew, Nasták, Vidra vlastně hodně s Esterkou. Má to, no a ten vlastně jezdí i pod olivem. Lukáš, ten spíš trávu a Vojta, no ale jinak vlastně nikdo, no, nikdo. Vlastně skoro nikdo. Ne. No, tam je každý čistý. Ty jsi vlastně střízevej i řidičů ožralý. To ne, to zase, to nebudu se o sobě lhát, já taky chlastám, takže ne, nepijeme, to nemůžeš, to nejde. Jako jo, dobře, přijdeš někam, máme festák, nebo tohle je vedro, dáš si pivo, tak jako... Není to o tom, že jdu na parket a foukám, jestli můžu na parket, jo. Mm-hmm. Ale není to o tom, že jdu na parket s ožralý nebo něco podobného. Dáš si pivko, nebo s tě máš vedro, tak si dáš kafe, ale nedáváš si... To vystříní, to je debilní for. Ale nebo to nebyl žádný for. Ten tam záměrně nechám. Prostě není to o chlastání, jo. Není. Rozhodně ne před vystoupením. Až potom. Jak, jo. A pak dopadneš jak Kuba, že jo, nepostaví se. Přesně tak. Já, no mě to možná ani nevadí, ale... Tak u nás to spíš berou jako, že s tím ani nepočítají, takže pro ně to pak spíš pak taková třešinka na dortu. No. Za celou tu svoji éru, jak máš různý postavy, různý charaktery, který vlastně jako kdyby hraješ? Omrzel tě už někdy nějaký, nebo tě fakt srá ta postava, ten stand-up? Ale já nemám postavy, opravdu. Jako, když se podíváš na moje poslední stand-upy, tak je to vždycky o tom, že tam stoupnu já a Melu. Jediná postava byl fakt jako borec, tam vlastně jako jsem nějaký roli debila, a, nebo borce, sebe. A ten Pražák, ano, ale to, je to tak, jako, že to, no, ano, tam jako dejme tomu vyprávím, dobře, jak mám o Pražáku, jsem udělal asi 3 díly a borec má asi 2, pak už to by... Ale jinak vlastně všechny stand-upy, že tam stojím a mluvím vlastně sám za sebe, že na tom je ten stand-up postavený, takže jako... A borec, vždycky každý, proč neuděláš borce, já to spíš beru, takže si ho někdy třeba trošku šoupnu do stand-upu a hlavně viděj ho holky doma. Tak. Co vnímáš jako svůj nejlepší stand-up, který se ti třeba za tebe nejvíc povětrá, na něj vzpomínáš? Takhle mám určitě na stand-up o televizi, kde popisuju jako jednu událost 4 různýma televizema, že jo, Nova, ČT, blabla. Ty krásu, to jsem si jednou počítal, kolik mě viděl, jenom samostatně tenhle stand-up, víš, jako když jsem si rozpočítal za vystupy, blablabla, tak něco viděl. A teď mě bavilo, s tím jsem snad jezdil 3-4 roky, než jsem s tím fakt... A ten je na internetu? Ty, já mám pocit, že ne, a nebo tam bude, nevím. No, nebo tam bude v nějaký úplně jako ještě té prvotní verzi, protože dřív jsme nejezdili, to, co vlastně vidíte na webu, se kolikrát to stydím, protože v té době se nejezdilo. Mm-hmm. Ty nové věci, co tam dáváme teď na stojáka, když si dáš YouTube s černým pozadím, tak to prostě jsou stand-upy, který rok s tím jezdíš, máš ho vybroušený, pak s tím jde ven. Tyhle začátky HBO, tohle jsme nikde nejezdili, takže jsi šel na casting, tam si něco prcnul, když se to líbilo Ryžovi, šel si na dobežku před divákům a na potřetí si to dával už pro televizi. Jo. Takže to bylo všechno takový syrový, někdy i jako nevtipný, ale nikdy nestříhaný smíchy. To se mi líbilo, jak jste říkali, jako, když možná než se začalo natáčet, že fakt jako my máme smích jako real, jako ten stojak, takže jako nedostříháváme, prostě překvapivě lidi se tomu fakt smíhal. Ač tomu spousta lidí nevěří. Ale vím, že jsi pokládal nějakou zajímavou otázku, jenom jsem si nespomněl teď, na co se ptal. No, ten tvůj nejoblíbenější stand-up, že jo? Tak jsme se ptali. Jo, a pak je to vždycky, pak s ním skončíš, je to auto, koupíš si auto, je tvoje nejkrásnější, za 5 let si koupíš jiný a to je zase nejkrásnější. Mm-hmm. Takže teď třeba dělám stand-up o tom, jak já jsem republika debilů a ten funguje dobře. Teď mám novej, kde mluvím zase o tom, jak bydlím sám. Taky mě začíná hodně bavit, že je hodně interaktivní. Rád vzpomínám na stand-up, že jsme národ vojebávačů, že vojebeme, co můžem. Ten taky hezky fungoval, protože v tom se taky samozřejmě lidi našli. Budu dělat pokračování, protože mě teď vojebali na několika místech. Realitka, prodej bytu, nákup bytu. Takže to bude taky hezký velký stand-upíček. Bude se to jmenovat realitní maxléř, jo. Takže, aby v tomto Remax nebylo moc slyšet. A... A
Takže tak, no, takže... A pak mám rád stand-upy některých mých kolegů, že jo. Jo, koukáte vzájemně na svoje stand-upy? Tak jezdíme spolu, že jo, tak jako to slyšíš furt, takže... Nezacpeš si už, že jo. Nezacpeš úplně, no. Takže, jsi takže jsi... hlavně vždycky, když napíše, každý vždycky, když z nás napíše nějakou novinku, tak je to samozřejmě baví, užíváš si to, poradíme si vzájemně, prostě... Mm-hmm. Pohoda, no. A posíláte si takhle mezi sebou třeba nějaký ty skeče, když už má něco napsaného? Říkáme si to spíš. Říkáte tak, si. Že třeba jedu a říkám, hele, chystám tohle, chystám tam ten tvorek, sleduju reakce, klasika, no. Jako mm-hmm. Spíš takhle si říkáme. A teda to mě zaujalo, jak jsi tady vlastně říkal o tom, jak to fungovalo v tom nastojáka v té televizi, že vlastně tam byl režisér a vy jste mu to museli jako nejdřív ukázat, jestli to je OK. A pak se to měli teda poprvé... To je HBO, to kvalita, že? Nebo tohle z toho. Oni ti nepustí do televize, jakože hej, tak pojď. Prostě byl casting, kde byl Rejža, lidi se HBO, tím jsi musel projít tímhle sítem, pak se šlo na Dobež, protože se v té době nenatáčel, že jo, tak najednou před mnou stálo 100 lidí, tak co mám říkat, takže pak se šlo na tu Dobežku, aby se úplně neposral z toho, že tam jako jsou lidi a když i tam to vyšlo, že jako byly i reakce lidí, tak se šlo do toho natáčení. Tak až pak se natáčelo, takže to bylo, ale i tak to bylo furt syrový, že jo, byly začátky, já ještě nevěděl, co to je stand-up. A... Takže jsi to nějak moc neupravoval od té doby, co jsi to ukázal Rejžoj, že to šlo do televize, muselo to být jako stejný víceméně? Nemuselo to být stejný, trošku jsi to dovypiloval, nebo protože jak jsi to pak ještě učil tohle, tak přitom tě prostě napadá nějaký to okvětování, takže pak jsi to ještě trošku upravil a pak to režisér neodvysílal, takže... Jo, jsou takhle jako nějaký díly. Taky se stalo, že některý stand-upy ti prostě neprošli pak ve finále, že nevyšli při tom natáčení. Museli by z toho prostě dělat třeba nějaký nepřirozený smích nebo tohleto, tak to prostě do toho natáčení nešlo. No. A vy vlastníte i ty práva, co se týče toho YouTube, toho nastojáka, nebo jako děláte si to sami? Jenom ty díly, co jsme si natočili sami, ty starý díly, ty samozřejmě patří HBO, nám patří ty nový. Jasně. S tím černým pozadím vlastně v tom divadle, co se natáčíme, nebo v Lucerně, co jsme si točili, už máme 15 let nastojáka. Takže... To jsem viděl možná, to bylo někde, že jo? To máme na Netflixu. Jo, na Netflixu jsem to viděl. Teda, kouklo to tam na mě, tak jsem si to a na pustil. HBO. Tak to dalo, že zablokovat, neukazovat znovu. Páleček dolů. Ne. Já mám rád stand-upy, já se koukám i na ty zahraniční. Jenom řekni vám, ať tam toho nedává tolik, jakože je tam zbytečně moc nutely. Je to přeslazený. Čím víc nutel, ani ten lepší. Koks na tom prostě to nedodává tomu tu chuť. No, mý nutelky. Ty si dovoluješ mojí mamce jako hanit její pečení? Ano, protože to je upřímnost stand-up komika. Já když udělám blbej for, a kámoš mi řekne, to byl dobrý for, tak to není kámoš. Tak mě podráží nohy. Takže mami, nebudu říkat, že to je výborný, když to úplně výborný není. Dávej mi ti čokolády a s ním toho příště víc. Nebo udělej štrudlu. Mami, dávej víc ty čokolády, klidně já to sežeru. No takhle budeš jedinej, no. Já to chápu, mě nevadí. Ale jenom prostě nebude ti lhát. Teda on ti bude lhát, protože jsi máma, já ti nelžu. Milé děti, maminkám se lže. Hele, jako máš ty nejšilenější zkušenost právě takhle? Nejšilenější zkušenost takhle s publikem. Kromě toho, že teda... Kromě Olomouce je po tobě házeli šutry. To je docela šílená zkušenost. Asi nic. Na nás chodí jako fakt jako relativně inteligentní publikum. Jakože... Teda až na Olomouc. No jasně. Fakt si jako nevybavím. Možná, když jsme byli v autě, kecáli jsme tam, tak bych si vzpomněl, jako, že jsme o tom, že otravují, někdo mi to připomněl. Fakt takhle nevím. Jasný. A otravují tě třeba lidi, když ješ do hospody, aby si řekl nějaký for nebo spíš nějaký stand-up? Mm-mm. Ne? Ne, protože mě nikdo nepoznává, takže jako to je výhoda stand-upu. Jak já vždycky říkám, nejsme mainstream, jo? Já nejdu po ulici, pojď se fotit. Fakt to spíš ne? To je spíš o tom, Lukáš, když jdu s Lukášem, tak, tak držím foťáky a fotím. Ale tím to končí. U mě to je spíš o tom, že třeba nejdu metrem, takže chápete, přesunuli jsme se do Prahy a tak pojď nahoj to tam a jedeš. A třeba si všimne, že na to někdo čumí. A že jako je vidět, jak kouká a přemýšlí, odkud tě zná. A pak třeba jako udělá dobrý a konec. No. To jsme měli vlastně my na tom Sázal Festu, nebo já jsem to měl. Určitě holka a říkám mě, říkám jo, klidně. No. Vytáhni ho nejdřív z té huby, jo, pak se můžeme bavit. Přesně. No. Ne, ale že jsme byli právě na Sázal Festu a že ty jsi tam stál, lehce podroušen a já tak to taky... vůbec, kámo, já byl autem, ani hovno. Já měl v sobě dva panáky, tatratý. Ty jsi byl autem? No. OK, tak nebyl podroušen, to se mi zdálo. Ne, v kolik jsme se potkali?
A z toho půlnoci? No to bylo díl určitě. Ne, to bylo kolem... kolem půlnoci, kolem půlnoci jsme šli zpátky na ty koncerty další, ty večerní. No já jsem po Marfovi, jsem se šel ještě podívat do toho Bílýho stanu. No. Tam mě to nezaujalo, protože Fateless už je mrtvý, tak mě to mrzelo, že na něj musím tancovat, když už není, ale měl jsem ho rád. A jestli jsem se potkal, tak jsem byl spíš unavený, určitě ne, jsem pak sednul do auta, víš sám, že jako kolem Sázavy, to má vždycky obšancovaný policajt tam a... Toto tam je, no. Takže jsem nepil, no, nepil jsem. Tak byl jsem unavený. A ani jsem nepotkal teda nakonec policajty, musím říct. To mě stavili hned. Nastavili hned ten večer, Stáli přímo, jak jsem vyjížděl, že jo, ze Sázavy, tak tam přímo stáli. Ať jsem kolem nich, jo, říkám, dobrý. A teď jsem si podle navigace, že jdu na druhou stranu, říkám, no prdele, já musím kolem vzít znova, jo. A když jsem na zpátek, tak jak seděli v autě, vůbec se mě nezajímalo. Kuba přede mnou, já jsem za ním, oba dva zastavili, oba dva jsme dýchali. Vůbec, no. Takže vím, že právě takže fakt jsem nepil, no. Byl jsem předtím, měl jsem, říkám, dvě tatraty nebo tři, ale to jsme měli s klukem nějaký sraz naposled v 9 večer, aha, pak už nic. Jo. My jsme si právě říkali, bude se nás pamatovat vůbec, že byl takhle pozdě večer, tyjo. Protože my jsme tam šli k nějakému stánku pro pivo a teďka ty a Marta možná se... A já říkám, tyhle... Není to Karel? Není to Karel Hinek. Říkám, a ty byl tam u té brány, jak jsme se vlastně napotkali, já říkám... Ty vole, to je Karel, Kuba. To není Karel, vole, to není děl... Karel, vole. Co by tady dělal Hinek? Aspoň vidíte, když se mě ptáte, jestli mě lidi jako poznávají a jste překvapený, že nepoznávají, vole, ani vy jste mě nepoznávají. Vyrůstal jsem na panu Hinkovi, vole, kdo to je, nevím, vole, neznám od Sasa Plešatýho. Jako hoši, hoši, vole. Já jsem si říkal, ty jsi vystoupil asi ve 4 nebo v 5 hodin, říkám, co by tady dělal v tuhle slovu. Sedm měli. To bylo to večerní, to bylo to druhý. Aha, ne, to bylo druhý den. Ty jsi chtěl víc, jo? No ne, my jsme tam byli v různých sestavách, já byl ten den ve 7, máš pravdu, sedm bylo. Já si to pamatuju, že bylo odpolední bylo někde ve 4, no, nebo ve 3. No. Jsem si říkal, ale jsme se přibližovali, říkám, ty vole, je to Karel? Chva, není to Karel, přijeme, aha, je to Karel. Vždyť jsme na něm vyrůstali. Tak to není on. To on byl mladší. Tak sešel chudák. No, to jsou ti 70letí, no. Hele, ale jak už jsme se bavili o tom, jak ty máš, jak jste jako celá ta skupina těch komiků, berete se všichni kamarádsky, nebo to berete občas jako rivalitu? Co se týče toho... Nemusí to být jenom na stojáku, může to být obecně. Já myslím, že spíš kamarádi jako v tom stojáku, jako rivalitu tam nevidím. Víme, že děláme jako fakt těžkou věc, takže spíš je to o podpoře. Někdy nějaký škádlení, někdy si dáme přes držku. Někdy opícháme to... Ivu, nebo Adélu, nebo Ester, ale jinak všechno na pohodu. Ty asi nevíte, jak to myslím, že jste blbý, to víš, že ne, ty krásy. No tak ne asi. Víď Adéla je vdaná, Iva taky. A Ester vlastně taky. Ester, aby si urazil kámovo, a kdyby si viděl v kalhotkách, ty, aby si šuměl. A já taky ještě jsem neviděl, protože vždycky je sundala hned, ale takže... Já už vidím, jak se budou koukat na to epizod a budu se jim. Karle, Karle. Takže na závěr můžeme dát kvíz, co z toho řekl Karel, byla pravda a co ne. No. To můžete psát do komentářů už tuhle chvíli. Myslím, že to někdo bude psát, no tohle z toho. Jo, asi psali, ke všemu tam máte komentáře, tak třeba taky něco bude. Tady bude. Mě baví vždycky číst. Tady bude málo. Se nikdo dívat nebude, takže. Karalinek. A vy to asi budete vysílat, mě pak dejte odkaz. Příští týden ve čtvrtek vyjdeš. Tak mě pošlete odkaz, asi to dám taky k sobě na web. Jo, a určitě. Na, teda na ten, na Facebook. Facebook. Používáš Facebook ještě? A na Instagram, ale tam nevím, jak se to vkládá. Hele, my budeme pak s tebou přijat taky video, vlastně, co už vyšlo. A já ti tam dám do spoluoznačení, takže ty tam přijmeš a super, vyjdeš tam. Tak to klouděte. Jednoduchý, úplně easy to pro tebe. Úplně... Ano, ne. Yes. Souhlasím. Já tak chápu, že ta starší generace to moc nechápe, jo, ale ano, ne. Jasně, kámo. Sdílej. Ještě mě. Já myslím, že... No. Nebo přiznám, co bylo mezi tebou a nebo mezi tvojí mámou a mnou. To vystříní, to bylo úplně debilní. Ale tohle jsou mého hodně holký freestyle, tenhle jsem podcast, že úplně v pohodě. A tohle to je... jsi nechystal, co? Nechystal právě. Nechystal na tyhle věci. Měl jsi. Ono to vypadá, jak ty tady s náma mluvíš, že my taky ne, jsme se to nechystali. Ne, vždycky tady se někam podíváte, tak podle mě nevím něco, co se tam díváte. No tady máme otázky nachystaný. Já se díváte na moje stand-upy u toho, ne? Tak to stačí bez taky, nebo jim taky střílí úplně. Jde to dolů. Je to pokus omyl prostě. Občas se jeden z pěti fóru se povede a... Zatím asi stejně jako jeden z pěti taštiček tvojí mámy.
Ty vidíš ty dveře? Prostě zařídím, že to je máma se už nenapeče, bude naštvaná. Vidíš ty dveře? Pamatuj, tam máš to, dveře, tam ti jde tramvaj. Mám jí to teda říct osobně, klidně. Já tě tam pak vezmu. Pozví se, já jí to řeknu do kamery. Ukážu jí, otevřeme, vysvětlíme. Dobře. Jak vnímáš tu úplně novou generaci těch komiků? Třeba Kozuba s tím, že vlastně vyprodal tu O2 arenu. Tohle byla odpověď. Asi pozitivně. Podívej se, co dělá on, co dělá my, to není stand-up. No, říká tomu, ale není, sorry, není. Co to je? That's all, nevím. Kozubovina. Kozubovina. Ne, tak stand-up je trošku něco jiného, on se živí vyprávěním, nebo něco povídá, my se živíme stand-upem. No, tak jako nemusíte se? Ne, to my se neznáme ani, jenom prostě já ho nevnímám jako stand-up komika, protože prostě stand-up komika vnímám jako, to není jako urážka jeho vůbec, neznáme se, takže jako s tímhle tím jsem úplně jako v míru, ale pro mě to není stand-up to, co on dělá. Prostě stand-up je dle mýho názoru něco trošku jiného, než co dělá on. No, tak to všechno. Dobře, a čím bys tak ale může to být třeba tím, že jsem to ještě neviděl. Já taky ne. Tak... No, my jsme ne, neviděli. Mm-hmm. Tak dobře, jak čím bys specifikoval stand-up komedy? Je to takový vtipný povídání o věcech kolem nás. To jsem dneska ještě neslyšel. Ne, prostě je to něco trošku jináčího. No. Je to prostě, nejsou to vtipy z internetu, nejsou to přivyprávěné věci. No a tak i to on dělá, že jo? To prostě v tom stand-upu, to je vlastně tvoje tvorba, pokud tam použiju něco, tak to prostě zmíním. Slyšel jsem, nebo četl jsem ten for a třeba rozeberu ten for, nebo na to navážu, ale neberu to jako, že to je moje dílo, nebo jo. Vypráví, povídá, lidi to baví, ale to je jako, když se mě zeptáš na kapely, tuhle můžu, tuhle nemůžu, no tak tohle mě baví, tohle mě nebaví, to všechno, no. Prostě Dimitri to máš rád. Dimitri mě taky nebaví. Nebo co jsi říkal? Dimitri, říkám, Dimitri, to jsi říkal, že to máš rád. No to nemám rád. Já vím, že ne. Rády pešáky, vole, ty mě pomalu umírají, no. No a neměl se třeba ambici, když teďka vidí, že i Michal z kouzelný školky vyprodá dvakrát O2 arenu, že by se taky zkusili O2 arenu. Tak ty kráso, pojďme tam všichni, že jo. Hele, ber to tak, že my jsme klubová věc, to je prostě o tom, že jsme klubovka a my v té Praze vystupujeme každý měsíc. Mm-hmm. Ve čtyřech lidech, různě se točíme, různě se střídáme. Tak uděláme O2 arenu a máme Prahu vysátou na rok, jo. A je to ten stand-up, tam je to o tom mít ty lidi před sebou, pobavit. Je tam huláka, ta 10 milionů lidí a... No, že v Americe právě to mají v těch velkých arenách. A co, tak v Americe? No tak jsme malí, no. Tak to vyprodal, no. Mě to nevadí. Ne, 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 je to prostě o tom, že jedeme si jinou strategii, jedeme si bary, kluby, baví nás to. 20 letům stojáka budeme dělat velkou, ale jak říkáš, do O2 se teď kocpe úplně každý, tak... Mají Michal zkouzené školky. Právě. Každý. Tak to mě už úplně dostalo, ty krásu. Dvakrát za sebe. Kamo, vysvětli mi to. Protože mu to dělal Mareš, že jo? Ale už na to má agenturu. Takže ten to prostě zapropaguje na svých sockách a vyprodá to. Cinknu mu. Máš na něj číslo? No. Seženu. Ale mám s tím fotku. Když jsem byl ještě no name, teď jsem jako menší no name, ale předtím jsem byl total no name, tak nám moderoval nějakou akci, jak jsem se s ním blisknul. A úplně se tvářil, že ho to baví, teď už to chápu, dělám jenom to samý. Co plánujete do konce roku? Vystupovat, furt jezdíme, vystupujeme, ne, ne, jako vystupujeme. Kdyby někdo chtěl, se může podívat na vás. Na stojáka.cz, tam jsou všechno naše vystoupení, postupně tam dáváme, takže když to teď otevře, nic tam neuvidí v listopadu, tak to protože to teprve domlouváme. Jo? A pomalu chystáme na příští rok, kdy prostě slavíme těch 20 let, takže chceme dělat tour po velkých městech, jakože big města, v Praze to nebude O2 arena, budeme si dělat něco, kde to budeme i natáčet. Tomu O2 by ani ta atmosféra toho stand-upu pak při tom natáčení asi nevyšla úplně tak, jak to máme rádi, nebo jak jsme my. A no a jak říkají repeři, zarobíme love a jedeme dál. No. Olomouc vezmete obklikou, že asi? Ne, v Olomouci budeme, tenkrát před 15 let jsme byli v Kongresáku, ale ten byl na prd. U nádraží. No a teď tak to budeme asi v nějakým jiným velkým prostoru. Ne, vlastně on nedopadl Kongresák, ten nám ho pak nějak zrušili, zpletli termíny a byli jsme v NH hotelu. Tam NHčku hned vedle, no, NHčku vedle byli, toho, no. Takže tam bude v Kongresáku, no. Nebo jak se to... Jo, jo, prostě to, tu vysokou budou nádraží. No. Pardubice nevíme, bude Hradec. To není velký město, ale že? No jasně, ale...
Ale Hradec nějaký bude základ tady. Ne, v Hradec, já nevím, máte v Pardubicích něco pro mě, jak má Hradec ten Aldis. Hokejový stadion. Máme tady dobrá, jedno místo tak pro 800 až 1000 lidí možná. A to je? A to je, teď mě to vypadlo. Já jsem si tě ptát, myslíš si, aby si nám mohl říct Gideon. Nějaký novej sketch, eventuálně, jestli máš něco novýho? Kam? Co by, jestli bys nám mohl třeba říct nějaký sketch, který máš teďka jako nachystaný. Jako teď vám, nebo? Aha. My to, no, to nikdo z nich neuvidí, to je jenom pro nás. No, tak jako máš, jakože jako to nefunguje, to jsme zkoušeli během covidu. Nevytvoříš tady tu atmosféru, nebo dobře, jo, tak já ti třeba řeknu, jak mám ten stand-up teďkon, co dělám to samobydlení. Mm-hmm. Zase, když to řeknu, jak to uvidí lidi, takže to je taky důvod, jako proč to úplně nechci tady propalovat, víš, že pak to vidí, ale jako dobře, jo, tak mám třeba začátek, kde se ptám, kde jako oznamu, že bydlím sám a že mě teda zajímá, ať se mě přihlásí chlapy, který bydlí taky sami. Respektive, že nebydlí se svou partnerkou. Fajn, z těch, co se hlásilo, ať se přihlásí, kdo bydlí u maminky. A to je jako třeba první, no, a to je třeba tam první for, kde se ti lidi vlastně, kdy jako ty očekáváš, že ty lidi se ti zasmějou, že tam vlastně chceš pochlapek, kdo bydlí u maminky, jako tohle to, jo. Takže tohle je třeba začátek mýho nového stand-upu, jo. A pak už vlastně jako tam jedu, že třeba říkám, že pozor, jako vy se smějete, ale mě to taky hrozilo po rozvodu, to je, že na mě před rozvodem řekla, že mě připraví o všechno a bacha, mákla, zabrala a dala to, jo, takže jako... Když jsem zjistil, že mám bydlet u mámy, tak jsem si zahrál na Zlatokopa a radši jsem se našel ženskou s bytem, jo, takže, no a pak pokračuju, že teď už bydlím sám, ten byt měl nevýhodu, bydlili tam i její děti, jo. No, mám to začátek mýho stand-upu novýho. No. To je dobrý. Já vím, no. Já vím. Ideony v Pardubicích. Tak tam budeme. Jo, budete tam? Asi jo, no. Ty myslím, že Pardubice tam máme zahrnutý taky, Hradec i Pardubice, no. Do Hradce jít nemusíte, to je v pohodě. Spíš do Pardubic. Já jde o to, že jsou to relativně blízko města, ten Aldis je fakt velký. Mm-hmm. Jde o to, aby, jo, že tam jezdí třeba lidi odtud, ale zase se dá čekat, že když uděláme obě dvě místa, že by se to mohlo naplnit. Jo, to 100%. Tak to, je sto, to jsou 200 tisícový města, že jo? Pardubice se radí tam ještě, internet, přemýšlí, jo? Ještě přemýšlíme mezi Pardubicema a Chotěboří, takže uvidíme. OK, jo, tak chodě počtu, kolik má, 2000, 3000, taková prdel světa. Ale vyprodali by to dřív nejpadlo by se, vole. Já jsem tam jezdil, my jsme v Chotěboře měli youtuberský tábor, já tam jezdil každý rok, kámo, to je hrozně hezký město, my se tam vidíš, jako to Chotěboře. Tak vemte Chotěboře, jo? Dobře. Tak jo, a já vám to přeju. Chotěboř. Chotěboř. Ach, reprezentativní město. Po rozvodu se tady asi bavit nebudeme, ale právě vím, že jsi dělal i stand-up po tom rozvodu, že se stěhoval na nějakou chalupu nebo někam. No. Tak tam už taky nejsem. Tam už taky nejsi. No a to je taky, že něco zažiješ, tak přibarvíš, přismotáš, umotáš a pak se něco vymyslíš. Já mám taky připravený jeden stand-up, a ten už jsem říkal v pár videích, jako něco v tom stylu na to téma. To, čím jsem já byl úplně jako postihnutý od dědy a od těch věcí, čemu jsem věřil, které jsou... Co jsme už se bavili, jakože třeba to s těma okurkama? Promiň, už si domluvil, nevím, omlouvám se, co říkal. Jako tak si myslel, že jsem, že nakládaný okurky, jakože... Ne, tak jako jsou prostě věci, kterým jsi jako dítě věřil a nenapadlo ti to, že to je blbost a pak už se tím nepřemýšlel a najednou, když se s tím znovu potkáš jako dospělej, tak ti to najednou nepřijde a v ten moment, kdy to... Třeba to, že jsem si myslel, že malý okurky jsou kyselý, když jako rostou. Jako klasické okurky jsou nakládačky. Že nakládačky jsou kyselý, už jako, že rostou kyselý. My jsme byli u našich na zahradě a myslím. Oni tam... Máma tuče. Pěstují tam okurky a teď mamka, dáš si okurky? Říkám, jo, dám si, mám chuť na ty malý okurky, že kyselý jsou dobrý. A mamka jako utrhala a dala mi a tak jsem jí kousnul a chutnal tak normální okurka, že? Tak jsem byl překvapený, že není kyselá. A v ten moment, kdy jsem to dořekl, tak mě došlo, že to je p***na, že? Ale to není stand-up, to je prostě o tom, že jsi hloupej. Já myslím, že byste to dal do stand-upu zamotat. Jo, dalo. My se to v jedné epizodě řešili, já jsem říkal, že mě mamka říkala vždycky, že já si nekoušu tu kůži a nechty, protože to spolku, tak mi v žaludku vyroste další ruka. Fakt. Já se nevím, tak jako dítě jsem tomu věřil. Ale tak jako tohle je v pohodě, to je na děti jako tohleto, jo, takže jako to chápu, ale i s tou kurkou je to jako relativně. Jo, a víš, co mi třeba říkal můj děda? Že... Co říkal mě můj děda? Jsem fakt borec. Myslím, že tahal za vlasy, tak pocit si musel o to moholit. Ne, že můj děda mi říkal, že když budu jíst uzeninu bez pečiva, tak dostanu žloutenku. A já jsem tomu věřil.
Že prostě, abych nejet jenom samotný, prostě samotný salám nebo šunku. Proto prostě 10 kilo masa, víš, jen tak? Mám dát jako pečivo, že dostanu žlutenku. Ale to taky fígl, aby děti se donutil žrát. Dneska to už nemůžeš udělat, protože si otevře internet a zjistíš, že to je kravina, že jo? No, dobrý, ale já jsem tím nepřemýšlel. Udělal jsem si jako nějaký psychický blok na to. Teď nedokážu jíst jako uzeninu bez pečiva. A ještě, když jsme začínali bydlet s mojí partnerkou, mě bylo nějakých třeba 22, tak ona najednou jako šla do ledničky, vzala si salám a začala jíst salám, že jo? A já jsem k ní přiběh a vyrval jsem jí ten salám z ruky. Říkám, nejez to. A ona, co se děje? Kde máš pečivo, budeš mít žloutenku. Jo, ty tomu věříš pořád. No teď už ne, ale jakmile jsem to řekl v těch 22. Už půl roku nevěří, víš? Tak ten, ty jsi to do 22 jel, jo. A ten moment, kdy jsem to řekl na hlas, tak mě došlo. Bude to horší. No, to už se nezlepší tohle, to víš co. Na to, že má 31, totální, tak je to v prdeli. Jako. Ty okolky jsem si jako to bral, ale teď už si říkám, že to asi vážný. Ono těch věcí je víc, to není tohle. Povídej, řekni mu ještě pár věcí. Protože tam jde o to, že on neví, že to je něco blbýho, protože on si furt myslí, že to je pravda, jo. Že prostě on teďko neví, co ti vlastně má říct. On pořád věří v santu, že jo. Dokonce. On není. Ne. To jsem slyšel, proč čínský děti nevěří v santu. Proč? Bude si ty hračky vyrábí. Jo. Ten byl dobrý. Ne, tak další věc, co nám říkali naši, což je úplně pochopitelný, takže když zapneš jako sklo keramickou desku, že chceš něco uvařit a nedáš na to hrnec, tak to praskne. Takže u nás doma prostě, kdykoliv se vyndal hrnec, nebo sundal hrnec ze sky, tak já jsem to okamžitě furt vypínal. A teď jsem to přítelkyni furt vypínal. A ona, co děláš, proč mě to furt vypínáš, jako tu desku, teď já ještě nemám hotovo. Teď jenom jsem si dal vedle hrnec. A já, no tak protože když to dáš vedle, tak to praskne, že jo. A co praskne? No to sklo, na kterým se to vaří, tak musí zákonitě prasknout, mě to říkali naši. Vaši teda, já bych se s ním chtěl poznat. To je ta maminka, co dělá tohle to pečivo. Vem jí příště sem. Jsi si chtěl pokecat o tvém životě. Proč ti tak ubližuju? Vidíš, nemá to vůbec žádný následky, se podívej. To všechno v pohodě. Ale já ho mám rád. A i když je takovej, on má rád zase mě. A neříkej mi, že ty jsi nic neměl, jako že něčemu zvěřil jako dítě a že ti to došlo až později třeba. No mě jenom říkali, jako teda, že ať se připravím na tu dráhu borce. To jako, že... S tím jsi počítal? S tím jsem počítal, ale jinak samozřejmě jsou takovýhle věci, do všech nás to tlouklo, jenom mě se jako nevybavu vyloženě, co mě třeba říkala... Tak to už je 60 let, víš, když byl malý, víš, vlastně, co mě říkala máma, vím, že jsem nesměl jakoby jezdit na koni do školy, to jsem musel chodit pěšky a vlastně nesměl jsem se ani přidat k husitu, to mamka se bála, že by se mi něco mohlo stát, takže jinak nic. Vlastně. To jsme rádi, že ti mamka zakazovala kamarádi se s těmi lidmi, že jsi nemohl kamarádi s husitama. Jak jsi na tom s pálivým, prosím tě, máš rád pálivý? Mám, jo, ale hodně? Doktor řekl, že moje tělo už na to není úplně jako vhodný, takže pálivý už jenom jim, ale nelížu. No pak když ty chupy tahat si zubů, ale to už není ono. Ne, takže jako... Já mám rád, když to pálí trošku, abych cítil chuť jídla, jo? Že jeden čas jsem si šel do Indie a dal jsem si wasabi, že jo, a to... Svindalu do prdele, ne, s wasabi, svindalu. Co jsi říkal? To říkám to japonský, jako to pozor, jako... Ne, tak svindalu, že jo, vindalu, ne. Tak prostě jako vindalu dáš a to tě vindá. Takže jako mám radši pálivý, když ale jako cítím, že to je i maso. Al dente. Al dente, tak. Pravý indický al dente, aby to bylo. S wasabi, ty vole. S wasabi, prostě. Indie s wasabi nejvíc. Do téhle si restaurace bych nechtěl, ty vole. Myslím, že druhý den trpíš více, než ten první, ty vole, ještě víš, ty vole. Tak jo, hele, my tady na konci máme takovou pálivou challenge s každým hostem. Vědomostní hru. Takže my rozdáme si otázky, podáme tři kola, odpovíš správně, jsi v suchu, odpovíš špatně, lížeš pálivý. Dobře. Já se na to připravím, už jsem trošku spocený, takže to budeš mít i se solí. Takže nepřijde mamka.
se těším na to, já se těším na ten bonus, protože v bonusu máme pro tebe nachystaný taky dobré otázky, takže... Okay, dobře. A přijde mamka. A možná přijde i mamka. Ale pro tebe pak máme těch šest černochů vlastně, co máme ještě přijít. Takže vlastně my pak to vypínáme, máme nový casting, proto Bukake se zapíná. Show. On tě to z mých přejde. Ve vřítí a možná... Zlatý ještě. Doktor. Zlatý jeden prstík. Okay. Ujíselou okay. Pěst. Máme ty otázky z devadesátek. To ti je blízký, to už byl před důchodem, takže znáte z TV. Jak se jmenuje delfín v sedmidílném československém animovaném seriálu z roku 1990? Seriál namluvil František Filipovský a byl poprvé uveden v roce 1991. Povídej. Tak to vím úplně hovno, protože jestli na něco nečumím, tak na filmy se zvířátkama přijde mi to debilní, takže to byl nějaký, nevím. Počkej, musím přemýšlet, mám nápovědy. Máš nápovědy, to je stanice nápovědy. To je krásu, dejme ABC. Tak A je Filík, B je Vilda, C je Hopík. Buď A nebo B, zkusíme A. Zkusíš Filíka? Jsi si jistý? Je to správně, je to Filík. Jak ti kluci věřili, že to neznám. Věděl jsem. Ne. Tak pojď. Tak, budete asi znát. Nové hvězdy na startu, stálice na hvězdném nebi, uvádí Karel Šíp, tak zní oficiální text distributora pro hudební televizní pořad vysílaný od roku 1998, který hvězdy jako hvězdy, rozjezdy pro hvězdy, abeceda hvězd. Něco říká rozjezdy pro hvězdy, takže Bčko. The Bing the Bow, správně. Jo? Nice. Něco mi to říká právě, tady tak typuju. Jo, tak rozjezdy pro hvězdy, jo? No. Super. Já znám Caruso Show a Doremi ještě. No, tam... A tam teda nebylo moc jako zpěvu, no. A tam nebyl tak moc Tak Doremi byl spíš casting tam nebyl, na... Tam nebyl pan Šíp, že jo, v Doremi. No, no, no. Tak si představit pana Šípa, ty bylo v Doremi? Ful pana Šípa, pana Šípa. Tak je to pan Šíp. Nedovedu se tam představit pana Šípa. Je to pan Šíp. Tak. Uveďte název soutěže družstev v zemi Evropy, kterou v České republice uváděli například Marcela Augustová, Petr Vichnar či Barbora Kroužková. Já vím, ne, to není jako AZ Quiz. To je pro mě, no. Tak, ale jestli to víš, já můžeš poradit. Jo, chci, takže nevím. Hry bez hranic, klíče od pevnosti Bojard, dva z jednoho města. To první, Hry bez hranic. To je dobré. Jo. Mrknu na mě. Já vím. Ty, děkuju. Ty, to je svině. Počkej, ty jsi to fakt nevěděl. Ne. Jako, tušil jsem, když řekl ty názvy, ale no, sám od sebe my jsme to nevyrůstali, že jo, tak sorry. My vyrůstali na stojáka. Tak jo, tak pane Knor. Tak si vyberte kategorii. Jakou? Já nevím, nějakou určitě ne. Klidně vyber, ty vyber. Jestli chceš. Mně to nebá, jak vybírejte vy. Ale příště vybereme někoho vtipnýho, jo? Tak já dám osobnosti. Okej. Shodou okolností to tady mám, hele. Který zpěvák nastartoval svou kariéru díky pořadu Caruso Show a v 90. letech působil ve skupině Leguar GR? No. Matěj Rupert, Radek Banga, Xidl X. Banga určitě ne. A pak tam byl Rupert a... Xidl X. Tak dám Ruperta. Je to Matěj Rupert, je to správně. Vidíš, ten klučina je chytrý. On ví. Yes, on, ví že? On ví, že? On je znatel. Já vím, já vím. Tak pojď, osobnosti. Kdo založil v roce 90 společně s dalšími kolegy sázkovou kancelář Fortuna? Viktor Kožený, Michal Horáček, anebo Michal Kocáb? Tohle vím. Kocáb to podle mě není, takže buď... No, kdo to byl? Bčko je Kožený, že? A ne, Ačko je Kožený, Bčko je Horáček. Michal Horáček. Já bych dal Ačko Kožený. To, je to dobrou chuť přeju. Je to Horáček. Horáček, no. Jsem si nebyl jistý. On je fanoušek. Čo? Horáček. To přece, jak jsem měl ten dlouhý stream, tak ta dcera Horáčka mě psala, že? A... To je on. Jsem si říkal, že to jméno... Jo, dej si. Jsem si říkal, že to jméno od někaď mám prostě v hlavě, nevím proč. Tak to máš ze streamu. Hele, kdo vyhrál v roce 1992 titul Miss Československa a první vicemiss Evropy? Vědět, vole. Já nevím, kdo to byl letos. Já to nečumím. Ty pičo, co to ale dřív to bylo velký, viď, ty misky. To bylo v televizi, na Nově, to bylo všude. No, takže. Nova je taky na televizi. Takže. Takže za A. Pavlína Baburková, Ivana Kristová a Renáta Gorecká. Ivana Kristová, to je jediný jméno, co znám. Za A. To nebylo ono. Máš pravdu, ale... Je to za A. Ale ne ty. Ne. Kolegama, dej si. Maria. No? Mě to pálí vždycky nejvíc. No, protože je posera největší. No, tak ještě ty jsi neurčoval kategorii a pak okay. Já dám závěrečnou, nebo kolik máme. Tak dáme sport.
To Kuba má rád. No, dáme okay. Tak jo. Který český fotbalový tým v sezóně 95-96 došel do semifinále poháru UEFA pod vedením trenéra Františka Cipra? Viktorka, Sparta, Slavie. Viktorka jaká? Jo, Plzeň. V jakém roce? 95-96. Já přemýšlím, kdo z nich se dostal tak daleko. Dobre, jaká je Viktorka? Plzeň. Žižkov. Viktoria Plzeň, Sparta Praha nebo Slavie Praha? Plzeň začala fungovat trošku později, jako dobrý klub, takže Plzeň určitě ne. Buď fakt, Sparta nebo Slávy, já bych dal Spartu. Takže Slávy. Nejsi pořádný, ale celý je. Jak dal pryč ten malej kousek z toho. Nebuď pořádný. Mami, já bych tam klidně přidal ještě jako tu Nutellu, je to moc dobrý. Protože Karlovi to chutná a Karl chce víc. Karl má rád velkou náplň. Černou. Doplná. Na doraz. Tak pojď. Sport. Jo, startoval akrobatický lyžař Aleš Valenta na ZOH v Nagánu v roce 1998. Tak si pak víš, co jsme v Nagánu vyhráli. Hlavně. Ptáš se hokejistu. Ptáš se hokejistu. Jo, a víš to? Ale se solo mocelo. Ve fotbale. Já jsem Žilinčan. Hovadu. Co teda Valenta? Za A ne, za B ano, ale skončil v kvalifikaci. A za C ano, ale skončil čtvrtý. Tohle vím. Já si nejsem jistý, jestli tam byl. Podle mě skončil v kvalifikaci. Skončil čtvrtý, ne? Ano, skončil čtvrtý. Uh-huh. Tak když 4 roky na to vyhrál za to, nebo... To vím, že pak vyhrál za to, tak kvalifikovat se pořád mohl. Hmm. Tak Martin, já jsem čekal ty otázky jednodušší, ne? Zase tak úplně... Primitivní. Který trenér dovedl Česko ke stříbrným medailím na fotbalovém Euro 1996? Pojď. Netuším. Posero. Je jasný, ne? Jo, tak povídej, je to jasný. Milan Močála, Dušan Máčala Uhrik. Ty Močále. Máčosar. Na tom, že už na druhou ta. No. Máčala, pardon. No, Močála, no. Bejrevoc. Dušan Uhrin. A Karel Brückner. Ty vole, kamo. No. No to je jednoduchý. No, vím, že... Vím dvě jména, oba dva se v té době kolem toho motali, jenom přemýšlím, který byl u toho, u druhého místa, že jo? Jak jsme to prohráli ve finále s Němcema, nebo s kým? Jo, stříbrnou medaili, takže. Stříbrnou, a jaký rok? 96. Pojď, Kubi. Karel Brückner. Správně. Takže otevří si na vybalení a dej si maso. Uhrin to byl, že jo? Jo. Uhrin, no. Protože Močál to není. Močál to nebyl určitě. Močál to nebyl, vole. Dej, dej to. Jo, otevři mi to. To je... To jsou tři kola, takže já se dávám takhle jako hnedka do finiše, jo. Zase zakončí s tebou do toho Hero Hero. Já to zakončovat nebudu. Zakončí to. A proč, hele, proč tu soutěž neudělá ty drsnější? A když neuhodneš, tak musíš ochutnat to, co upekla máma. To je hrzný, a to má pár v nose, vole. Je čurák, tohle pak. Moje milovaná maminka, Karle, ty jsi tohle nezaslouží. Se obrací teď v hrobě. Karle, ty jsi strašná svině. Já věřím, že to ještě bude nějakou chvilku. Jo. Věříme všichni, kdo by tohle chtěl už jíst ještě. Ne, ale fakt přijedu na štrudlu. Jestli umíš štrudlu, na ten přijedu. Ten na štrudlu jsem odborník. Takže jako... To bych fakt chtěl. A máš rád s rozinkama, nebo bez rozinek, nebo s voříškám, bez voříšků. Ale dobrý štrudl, to zná hezky. Domácí udělaný těsto, pěkně listovoučky, samozřejmě. Jablíčka, samozřejmě. Rozinky. A tam dá trošku glycerinu pro tebe. Když tam nebudou oříšky, nejsem s tím vůbec špatný, když budou oříšky, taky mi to nevadí. A na co jsi alergický? Na nic. Kiwi. Škoda. Dáme tam kiwi. Trošku na týho tátu, když přijde dřív, ale... Tak. Dobrý, máme hotovo. Hlavní, no, a proč to nejdete třeba celou kartičku vždycky? Tak chceš? Pojď ještě, to chcípnu. Chceš jedno kolo? No, dám bych ještě tak jedno, ještě jedno kolo. Ještě jedno tak kolo. Si vyber teďka ty. Tak dobře, tak co dáme třeba... Tak teďko naopak něco nejtěžšího. To bude asi životní styl nebo osobnosti. Nebo kultura. Kulturu tam mě vždycky nikdy nešla. Tak chceš kulturu? Zkusíme kulturu, tam mě nikdy nešla. OK. Mm. Kterou z těchto písní nenaspívala dívčí skupina Spice Girls? Tak to jsi největší fanoušek. Mm. Však kvůli ním máš ten účest, ne? Tak můžu. Who do you think you are? Something kind funny. Something. Two times.
Ne, nemůžu si vzpomenout. Vůbec nevím, já o nich znal jednu. Dalabalala, dalabalala, a více neznal. Jo, jo. Víš, kterou myslím. Benip. Tak mi řekni ještě jednu název. Who do you think you are? Tu napsali. Something kind of funny. Taky. Two times. Tak tu nenapsali. Fuck. Tak Ačko nenapsali. Je to Cčko. Tak já jsem to říkal správně. Ty jsi mě vyprovokoval. Nedám si už nikud mámy. Ne, tak maso se nám rád, dobře. Že to bylo Cčko, že jo? Bylo to no, Cčko, když jsem to říkal. Dej si Karla Krem na to. Jseš torpě, dej si Karla Krem. Tak, která autorka napsala knihy Dej mi ty prachy a Kulatý svět a proslavila se například i výrokem New York není taková džungle jako Praha. Odspačí neotáčej, o co se trfím, tak z prdele. Je to Cčko. Je fakt, že to by to může být jedno, protože to neznáš. Ne. Ano. Fakt? A co bylo Cčko, prosím tě? Iva Pekárková, jako kdybyste ji neznali. Kámo, já to viděl, než to otočil, že jo? No, ty jsi totiž takhle koukal ze spodu, jak jsem to držel. Jak? Já to ještě řekl, než jsi vůbec otočil kartičku. Je to lhář. Počkej, já jsem se fakt trefil. No, trefil. Dobře, tak pojď ty a je to zábe. Počkej, Kovi, jak jsi ukazoval? No, tak pojď, ty Pekárková. Kdo je autorem hudby k seriálu Byl nás pět podle knižní předlohy Karla Poláčka? Aha. Ladislav Štajdl, Jaroslav Uhlíř, Petr Habka. Štajdl. Kdo to Habka? Habka. Tak, dej si maso. Už skončete, ty vole, bo to hajte jenom mezi sebou, já trpím vždycky. A jasně, tak my budeme soutěž a vždycky kdo z nás neuhodne, ty to za něj sníš. Hezký, dobrá hra. Děkujeme, že jsi dorazil. Karle, děkujeme ti moc, že jsi přišel. My samozřejmě jdeme pokračovat na Hero Hero, kde máme pro tebe nachystaných pár dalších otázek i s faninkama, třeba náhodou. Jakože vám někdo napsal a mám... No, a máme i rodný listy těch dětí, které čekají na ty alimenty a furt dostali, vole. Ne, počkej, jakože vy jste dali jako někam vědět, že se mnou bude tak rozhovor, jo. A lidi fakt někoho něco zajímalo. Jo, jo. To je hezký. Jo, jako to sice dobrý, tam jako se ptali, kdo seš, ale jako... ale jako berme to jako otázku, že jo? No tak jasně, jako, jasně. Vysvětlíš. Ne, ale moc děkujeme moc za hlavní epizodu. Já děkuju za pozvání. Bylo to takový osvěžení oproti ostatním dílům dneska. Jo. Přesně tak. No ty jsi druhý díl, tak dneska všem dílu. Takže děkujeme moc. Určitě se nezapomeňte podívat na Rogerky, kde máme naše vlastní maso. Hot Celebrity Challenge by Hypecast. Pokud použijete kód Hypecast10, 10% sleva je vaše. Tak jo, mějte se krásně, uvidíme se u bonusu. Ahoj. Ahoj. A otázka na závěr, co na příště upeče jeho máma? Pokud se dívá na tenhle díl, tak už nikdy nic, jako děkuju. Ale Karel jich nejvíc snědl, takže tady aspoň vidíte, že jak je to dobrý. Jak mu to chutná, to jsou ti komici. Ty holky to uměj, ty ovce to uměj, povídej, jo. Dal jsi se ovečku někdy? No, musíš jí dát ty nohy do holinek, aby ti neutekla. Jo. Běž a prošouhni tu ovci, ty musíš, jinak se ucme. Jo, mami, já jsem velký hospodář. Můžám třeba říct, s jakým prvním stand-upem jsem šel na casting. No. Ale to nevyšlo. 10 minut jsem tam měl takovýhle hovna a pak mě zavolali, ať zkusím něco jiného. No. Jsem to tam dal, úplně jsem se těšil na ten první komentář a první komentář byl, tak to je asi nejhorší stand-up, který jsem zatím viděl. Mám třeba teď stand-up, psal mě pán, jakože by zvažuje na naše vystoupení. Kokot mi napsal. Ale dobrý. Přepnu do kokočtiny a chvilku si píše. No. Znáš nějakou písničku o sněhu, že bychom si zaspívali, aby bylo teplé. Říkám, Pepiku zná, ale ta se nespívá, ta se šňupe. Jo. Tak z televize to nevystřelí, protože to je propagace drog, to prostě v televizi neumíš, to se vystřine. Říkám, mě pozvali do toho pořadu, abych tam vymýšlel fóry a půlku fóru mě vyházeli, že to prostě televize neskousne. Říkám, tak jste si kurva neměli najít stand-up komika. Tam si můžete všimnout dětí, co tam běhají jako ty křečci, akorát pozor, na rozdíl od těch křečků, ty děti vám do roka nechcípnou. Jestli víte, kdo já jsem, asi paní starostová, říkám, myslíte primátorová, držte hobo, klukovi jsme na Vánoce koupili křečka, teď zjistil, že mu do roka chcípne. Jsem se otočil tou kůka, říkám, hej kámo, je léto, to bych chcípne dřív.